Zdar, tady Staroida, sousedovec pes, dělá dobrý úvod tomuhle videu. Jak je vidět, tak je tady jakýsi pozemek, budoucí snad zahrada. A na tenhle záběr tehdy nedávno Aleš nahodil otázku, máte zahradu, budete mít, pořídíte dětem psa. A já jsem mu tam odpověděl něco, co nepochopil, neptal WTF, věď Aleši, takže kvůli tomu vytočím tohleto video. Tak zalezu do auta a pokračuji tam. Tak, hele, dneska začnu točit rovnou, protože mám v mobilu připravený rozhovor s Pavlem Fischerem, co na Facebooku dělal, jakoby nějaký streamek. Tak to se chci mrknout a on trvá asi 40 minut, tak abych to stihl po cestě do práce, takže točíme rovnou, ať využiju každou minutku. Takže budu mít čepici akorát, no a budem zatápět postupně. Takže v tomhle videu si řekneme o těch domácích mazlíčkách z mýho pohledu, z našeho, teď jsem se na to ptal ještě ženy, ne její názor, protože to mě vždycky inspiruje. A jak to takhle já zmíním mikrmení labutí, no, když to mám v titulku, tak aby to tam bylo. Oh, shit. Tak já si musím jít ještě poškrábat zadní sklo, to nedám. A few moments later. Samozřejmě tam mám vyhřívání, ale to než by se rozjelo. Já chci jít rovnou. Takže jo, začneme těma domácíma mazlíčkama. Já když jsem ještě bydlel s rodičema, tak jsme měli psa nějakou dobu. Jedna měla psa. Žena, tak její vlastně rodiče taky měli víc psů. Jednou si přivezli z Itálie, po druhý se teďka kupovali. Kočky mají, slepice a tak. S těma zvířatama žijeme tak nějak všichni. No. Ale jakoby ten důvod. Ty důvody vlastně pro ty zvířata, ne, proč je nemít jako domácí, tak jakoby mám takový dva. Jeden je, tady je to takový tankodrom, jo. Jeden je takový čistě pragmatický a týká se toho, že ty zvířata, je to strašná starost. Jo, je to skoro jak další dítě, musíte o ně se starat, nějakým způsobem na ně myslet, když chcete na dovolenou nebo tak. Tohle je hlavně znak u psů, u koček třeba asi tolik ne. Ty jsou takový samostatnější trochu, jo, ale ten pes pak ho musíte brát sebou a dneska už jak jsou takový ty psi přešlechtěný, tak záleží, jakýho si vyberete s papírama, bez papíru, množírny, tak pak jsou třeba nemocný a zase nějaký náklady. Člověk pak řeší takový ty klasický dilemata, jestli ho utratit nebo platit 10 000 za operace a tak. Prostě to vytváří úplně novou sadu jakoby v starostí. Jo. A jako stojí to za to? Proč lidi vlastně chtějí psa? Jakoby já vím, proč ho nechci, ale proč bych ho chtěl? To je otázka. Jo. Vlastně mě to nic z toho nenapadá. Zvlášť, když člověk žije takhle někde v městě, to řekla správně žena, že když člověk žije někde, já nevím, třeba na samotě někde, prostě nebo v takhle u lesa nebo tak, tak ten pes má trochu i smysl i třeba z hlediska nějakého hlídání, nebo samozřejmě, když jsou ovčácký psy a tyhle ty, jakoby nějaký užitečný, když to takhle řeknu, jo? Že to má nějaký smysl. Ale takhle jako ve městě jenom nějakého společníka, nebo jako, a ještě se říká pro děti, jakože psa, a proč by děti měli chtít psa, jako, aby se učili nějaký zodpovědnosti nebo něco, to mně přijde, jako, že to je moc velký experiment zase. Jo. Takže to byly důvody rozebrání, proč bych se měl chtít pes a neměl chtít pes. No ale ten hlavní jakoby důvod, ten hlavní a ten jakoby filozofičnější, prostě proč nám vadí, máme to teda s jednou společní ty domácí zvířata, protože prostě to je ta domestikace, no. A mě ty konkrétně psy, ty kočky nebo prostě domácí zvířata, tak pro mě jsou symbolem toho, jak jakoby jsme, jak dominujeme těm zvířatům jako lidi, jo, jak prostě jsme si nad nimi udělali tu nadvládu, že to jsou takový otroci, no, dá se říct. Samozřejmě, že to je nějaká moje prostě přehnaná konstrukce, jo, reálně to tak není a to soužití třeba psů a lidí se nějakým způsobem vyvinulo a je to jako vzájemný symbioza a zrovna u těch domestikantů, ty psy a kočky, nebo ty psy, nebo, no, hlavně ty psy, ale ty kočky taky. Tak to jsou prostě už samostatný druhy domácích zvířat, který ani jinak by neexistovaly. A je to pro ně přirozený a ty psy vyšlechtěný, který jsou vyšlechtěný na to, aby se bálili do gauče, jo, tak se budou válet do gauče a jsou spokojený vlastně. Jo, a
není to tak, že jsou ty zvířata někde mučený, zavřený, jak prostě ve velkochovech, ale prostě mají docela jako v pohodě život. Dá se říct, jo, a ty psi jsou prostě pak součástí té rodiny smečky a jakoby to funguje, je to relativně přirozený. Ale prostě mě, pro mě to tenhle symbol je, jo, že prostě ty zvířata, jak jsou na nás, jakoby závislí. Jo, a to zase žena říkala, že když už taky ty kočky vadí mín, který jsou, že jsou takový jako samostatní, jsou takový divoký trošku, jo, nezávislí, dělají si, co chtějí. Když mají umřít, tak odejdou pryč a umřou třeba, když to rovnou ukončím takhle. Jo, to je jeden z příkladů, jo, ale že si i furt dál něco loví a tak, jo, že mají ještě tyhle rysy. Mě zase osobně kočky vadí, protože mě vadí ta jejich nátura vyčuraná a tak. Asi v zrcadle nějaké mé vlastnosti, tak mě vadí. Jo, že mám radši zase psy, který jsou takový, jakoby, víc kumpání a tak. Ale že to zase žena říkala, a vlastně to se mě líbilo, že prostě ten pes přesně je na něm vidět, nebo ten pes je na tom člověku strašně jako závislej. A úplně to na něm je vidět, jak prostě bez toho člověka ani pak neudělá jako ránu a strašně tím právě připomíná tuhletu závislost, jo. A mít takhle na sobě někoho jako takhle závislýho, to i ty děti třeba jsou takový, že prostě už ve věku 3 let už začnou prostě rebelovat, jo, a prostě mají tě na háku. Když je nespracuješ nějak jakoby strachem a mlácením, tak prostě mají svou osobnost, ale jako nejsou na tobě zas tak závislí, jako jsou závislí, že se sami nenajedějí a nevím co. Ale jako nejsou to prostě takový to jakoby poslušný nějaký to, no tak se taky můžeš nevychovat a bude to. A to škola 50, no tak jo. Taká slečna. Takže ty domácí zvířata jsou tohle symbolem, no. Já nevím, jak to k tomu, co k tomu víc říct, no. Určitě mi napište jakoby váš názor, co si o tom nemyslíte, jako. To je právě, mě by spíš zajímalo, proč si toho psa pořídit, jo. Když už vy máte psa, tak prostě se ho pořídili. Mě máte ho vždycky, jste na něj zvyklí, jo. Jo, ale asi jde mít toho psa jako parťáka, já to asi přeháním nějakým způsobem, no. Ale zrovna teďka, když máme i ty děti, tak prostě ještě mít na starost jako další dítě, vlastně dalšího psa. Zajímavá otázka je, ono se to týká toho veganství a tak, samozřejmě. A zajímavá otázka je ohledně jako stravování těch zvířat. Jo, že se lidi ptají veganů, jak by stravovali ty svý domácí mazlíčky a psy a tak. A jsou vegani, kteří prostě stravují ty svý psy vegansky a tak, jsou veganský prostě diety nebo granule prostě pro ty psy. A ty psy to přežijou, normálně fungují, jako, jo, jsou to taky všežravci. Ale jsou blížším čelmám, mají ty střeva jakoby masožrovský, že jo. My jsme všežravci a máme spíš ty střeva bíložravecký, takže u toho psa si myslím, že to je fakt vadný, jo. A jako já, kdybych měl psa, když už na kočku, tak prostě jim to maso dávám, jo. Protože prostě pro ně to je přirozený a jsou to ty čelmy pořád. A to by mě nějaký vadilo, že bych ho pak musel nějak schánět, zpracovávat, jo. A už to zase je to maso z těch velkochovů. To je jeden z důvodů, proč vlastně jako vegani ty domácí zvířata se tolik jako nemusí mít. Jo, ale my zase jako úplně vegani nejsme, právě proto, kdybych psa měl, tak mu to maso koupím. Jo, že zase takhle to nehrotím. No. A přesně to, jakoby ta závislost těch zvířat na těch lidech, těch domácích, domestikovaných, tak to se přesně odráží i v tom krmení těch labutí a kačen. A to mě, já nevím, mě začnu štvát asi taky jakoby s tímhletím přechodem na tuhletu jinou etiku, dá se říct. Ale prostě mě to strašně irituje, to krmení těch labutí. A mě prostě úplně dráždí ten pohled, zase, to zrcadlí něco. Jo, když po tom mostě, tady u Máchova jezera, a najednou tě zahlídnou ty labutě a kačeny a všichni tam jakoby začnou plávat k tomu mostu a čekají, že jim hodíš tu housku, nebo ten chleba. Jo, jak jsou úplně takhle zblblí, jak už vůbec nemají ty svoje jako přirozené reflexy, že by si sami to jídlo sehnali, oni fakt už žijou tímhle tím způsobem, to jsou jako holuby ve městech, že jo, mám pocit. No tak ty si taky, ty výdají asi všechno, ty jsou možná v tomhletom nezávislejší, než ty blbí labutě. A teď se ještě o labutí říká, jak to jsou obecně jaký blbí ptáci, jako holubí. Takže jsou ještě takhle zblblí a hlavně se jim zase vadí, jak se jim hází prostě ty chleba a to pečivo, lepek a tak, tak já nevím, jako. Zase lepek, no, strašák. Ale jako je tohle přirozené jídlo pro ty ptáky? Já bych řekl, že ne. Tak dobře, jako když to snědějí, tak to přežijou a viditelně to přežívají. Ale jako takhle se jim zanáší ty civilizační choroby, podle mě. Jsem jako domácí zvířata, jako psi, tak chytají prostě ty choroby lidský vlastně mají. Od rakoviny po různý jakoby věci v orgánech a tak. Různý jakoby psychický problémy mají, deprese a tohle se v těch psů všechno zjišťuje. Pr
protože prostě se z nich stávají takový trochu lidi, že jo, v tom lidském prostředí. A tohle my těm zvířatům děláme, vytrhneme je z toho jejich přirozenýho. Když už my jsme takhle si jakoby kulturně vyvinuli, a jakoby definice lidí je to, že se právě z té přírody vymanili nějakým způsobem a jezdí v autech po silnicích kolem rozestavených baráků, teď je rozrovna v lese, no. No tak v pohodě. Ale to je stejně les umělej, že jo? To ani není přirozený les, jo, takže to je to, co prostě děláme, no. Nejenom, že sami jsme se takhle jako z té přírody vymanili a děláme to celému světu. Děláme to všem kolem, té přírodě kolem nás a i těm zvířatům. A ti domácí zvířata jsou toho prostě symbolem. Co s dětma, že jo? Ty nejčastěji krmí ty labutě a tak. Já jsem to prostě už párkrát říkal. Ale teď třeba byl někde s bábou, že šli k jezeru a házeli prostě, krmili labutě. Tak mi to pak nadšeně říkal, já jsem říkal, no Lukášku, tak pohodě, ale já bych to nikdy nedělal, mě to vadí prostě. Takže ať si to dělá s bábou, ale já s ním nikdy házet nebudu. No, tak bude mít celý taky rozporuplný pocity, ale prostě já přes to přesvědčení své nepůjdu, no. Jo, nebo jak když, jo, no, co k tomu říct. Takže tak, Aleši, je to pochopitelnější. Snad jo. Pojďme se o tom pobavit, když tak v těch komentářích. Mě fakt zajímá spíš ten důvod, proč toho psa teda fakt jako mít. Kočku případně. To jsou fakt jen takový, jako že vám to dělá společnost, no. Já nevím. Já, jak jsem takový, jakoby introvert víc a samotář klidně, nebaví mě, nevadí mě bejt takhle sám. Že na to má podobně. Nejsme takový nějaký společenský, jako super. Tak mě prostě nemám potřebu si takhle schánět parťáka, že bych jako nevydržel sám. A když už, tak si zase jako najdu parťáky ty lidi, že jo? S tím taky nemám problém. Leda, když ten pes jako, nebo kočka se objeví takhle někde u těch tvých dveří, no tak ji nemusíš dát to mlíko, ona půjde zase jinam ta kočka, že jo? Třeba. Jo, nebo pes, nebo nějak to přijde samo, jo? To se uvidí, jo? Jako zrovna, zase na druhou stranu psa bych dokázal vychovávat, že jo? Nebo dokázali bychom. Protože vidím prostě ty chyby, co lidi dělají, tak si říkám, že bych to dělal líp. Jo? A viděl jsem South Park s Cezarem Milanem, že jo? Jak vychovávám se. Takže tak. Takže mi napište něco potom. Pokud se mnou souhlasíte, tak dejte like, takže tady nebude asi žádný. A nebo pokud se vám to líbilo, to moje argumentace. A buďte rádi za kratoučký video. Zítra už je víkend, tak to uvidíme. Jestli se něco střihne. Možná nějaký rodinný video by se dalo stihnout. Co to vlastně je takový rodinný video? Ne, o školkách jsem něco chtěl natočit ještě. Takže tak, to uvidíme. Takže se mějte do té doby a u toho dalšího videa se uvidíme. Tak, čau. Thank you.